tak to nefunguje správně. A jak to nefunguje správně, tak by to mohlo padnout, tak tady máme první slotek. Já také vám zamávám. Matěj Česák. No ale vy musíte taky zamávat přece. Sám Petr Pilata mává, máváme taky. Tady máme mladýho 13-letýho Dana Klímu z Hotic. Skáču nám na 85. Premiéra na Štěrkolce Radek Nárovec, 25. kluk na Suzuce 450. Už tam kopej šaoliny. Není jste čeká. A tady je to Marku Česláka. Tady ze předu je ten výhled takovej zkreslený, nevidím to úplně přesně všechno, ale myslím, že to, jak jsem říkal, to je skoro jedno. Tady máme mladýho Dana Klímu, 13-letýho. Je to jeho premiéra na mobilních rampách, tak je tam trošku nervozita. Myslím, že je to dva lásky. Radek Nárovec. Tohle se jmenuje Hilpik a tam ať kopne říkama vlastně čtyřikrát do strany jdou chutkem. Každopádně Petr předtím dělal takovou tu rozdílku, tak si říkám, že se to začíná třeba na gymnastice, když jako a nepřešel potom plynule na freestyle motocross. Moc negymnastičíme, ale skáčem hodně na trampolíně a takové věci, ale když nás si dělá gymnastiči, tak asi bys ale že to nemůže dělat tohle. To je špatně věný, já na tým motocyklu vypadám jinak. Zadem vrep, trošku dopadí na křivu na ty čtyřkolce, ale je těžera, jak to má potom. Když se chytají rukou za sedlo a natáhnou se Supermana dozadu. To byl Superman, ale Secret, vlastně s tím sedla. Snažím Petrovi Pilatovi vysvětlit, že ten život je opravdu krásný.